Tak dnes se podíváme do Německa, protože od 1. listopadu již nebudou odškodňováni neočkované osoby v karanténě. Nebezpečné důsledky tzv. Plynové inflace se zjevně dotknou i českých spotřebitelů. Zajímavá zpráva se objevila taktéž v deníku Die Welt, který popsal téměř katastrofickou situaci, kdy polský prezident urazil německou kancléřku Angelu Merkelovou. Něco si povíme také o Billu Gatesovi, protože ten plánuje v Indii gigantické továrny na mRNA vakcíny. No a podíváme se i do Itálie, protože tam pro změnu už je zaveden povinný takzvaný zelený pas. A to bez výjimky pro každého. Tak, my se nejprve podíváme do Německa, protože od 1. listopadu již žádné odškodnění neočkovaných osob v karanténě. Každý, kdo se nenechá očkovat, již nedostane žádnou kompenzaci v případě nutné karantény kvůli koronavirové infekci. Na tomto kroku se shodli spolkoví a zemští ministři zdravotnictví. Nařízení platí od listopadu, jak uvádí německý deník Die Welt. V případě ztráty výdělku v důsledku nařízené koronavirové karantény by většina nenaočkovaných osob již neměla dostat tzv. Odškodné. U nás se tomu říká v Čechách nemocenská. Ve středu se na tom shodla většina spolkových a zemských ministrů zdravotnictví v usnesení, které bylo předloženo německé tiskové agentuře. Brémy a Durinsko se zdrželi v tomto bodě hlasování. Tento nový nápad se týká pouze lidí, pro které existuje doporučení očkování a kteří mohou také být očkováni. Už dříve o tom informoval deník Business Insider. Jednání ministrů se týkala celorepublikové jednotné linie. První země již sami rozhodly, že nenaočkovaní lidé již brzy nebudou mít na odškodnění, tedy na nemocenskou, nárok. Zaměstnanci, kteří kvůli karanténnímu příkazu musí zůstat doma, tedy v karanténě, mají v zásadě prvních 6 týdnů nárok na plnou náhradu mzdy od státu, od 7. týdne potom 67% jejich příjmu. Zaměstnanci se nemusí o nic starat a nadále dostávají své peníze přímo od zaměstnavatele, který je musí nechat uhradit příslušným úřadem. To znamená, že zaměstnavatel dostává tu nemocenskou od státu. Teprve od 7. týdne musí zaměstnanci žádat o odškodnění sami. A já tady jen uvedu, že přímo u zdravotních pojišťoven. Toto nařízení by již nejpozději do 1. listopadu nemělo platit, respektive nebude platit, pro nenaočkované osoby, pro které bylo vydáno doporučení pro očkování. Pokud musí být v karanténě jako kontaktní osoby pro osoby infikované koronavirem nebo jako osoby vracející se z rizikové oblasti v zahraničí a nesmí tudíž chodit kvůli těmto koronavirovým předpisům do práce. Karanténní příkazy se obecně nevztahují na osoby, které byly plně očkovány. Spolkový ministr zdravotnictví Jens Spahn obhajoval konec finančního odškodnění neočkovaných lidí. Není to mimochodem o tlaku, ale také o férovosti vůči očkovaným. Proč by měli ostatní platit za to, že se někdo rozhodne neočkovat? Řekl ministr zdravotnictví Spahn pro veřejnoprávní německou televizi CDF.
Špán poukázal dále na to, že nařízení o náhradách mezd pro nenaočkované osoby je implementací současného zákona o ochraně proti infekcím, takzvaným Infektionsschutzgesetz. Termín 1. listopadu byl potom stanoven, protože do té doby měl každý šanci na druhé očkování, zdůraznil Špán. Každému, kdo nechce být očkován, musí být jasné, že přijímá odpovědnost nesoucí finanční důsledky. Postiženi jsou tímto zákonem potenciálně pouze neočkovaní lidé, kteří byli v kontaktu s nakaženou osobou nebo se vrátili do Německa z vysoce rizikové oblasti. Předseda státních ministrů zdravotnictví Klaus Holeček z Bavorska pro deník Rheinische Post ještě k tomuto uvedl. Celostátní zákon jasně stanoví, každý, kdo se záměrně nenechá očkovat, ačkoliv tomu nebrání žádné zdravotní překážky, a díky očkovací karanténě by se dokázal vyhnout této karanténě, nemá nárok na ztrátu výdělku. Tak a nyní se dostaneme k velice závažnému tématu, které se bez pochyby bude do budoucna týkat i českých spotřebitelů, protože nebezpečné důsledky takzvané plynové inflace se bez pochyby dotknou právě i českých spotřebitelů. Ve Velké Británii se ceny plynu od ledna zvýšily, a nyní poslouchejte, o neuvěřitelných 250%. Energetické společnosti krachují, hrozí studená zima. No a také v Německu by poskytovatelé měli plánovat zvýšení cen. Britové ukazují vážné důsledky, které může mít takzvaná plynová inflace. A pokud se samozřejmě týká nebo dotkne Německa, tak se dotkne rozhodně i České republiky. Dopady britské plynové krize jsou stále dramatičtější. 5 menších britských dodavatelů energie to muselo od začátku srpna, jak se říká, vzdát. Patří sem firma People's Energy z Edinburghu a Utility Point z Dorsetu. Jen v těchto dvou případech je postiženo 570 tisíc zákazníků, tedy přes 500 000 lidí. No a spouštěčem bankrotů na trhu jsou rychle rostoucí ceny plynu. Podle průmyslového sdružení Oil and Gas UK jsou nyní velkoobchodní ceny o 250% vyšší než na začátku roku. Jen v srpnu stouply ceny o 70%. Energetické společnosti jsou na okraji propasti. Přestože se ministr hospodářství Kwasi Kwarteng snaží ujistit spotřebitele a společnosti, že dodávky plynu budou pokračovat bez přerušení, pokud další energetická společnost zkrachuje, je potom jasné, že jsme krizi velmi blízko. Toto řekla Susan Streeterová, analytička společnosti Hargreaves Lansdowne. Průmysloví experti očekávají, že další bankroty dodavatelů energií povedou k tomu, že do konce září přijde o svého dodavatele další 1 000 000 domácností v zemi, tedy ve Velké Británii. Do konce roku by mohlo zůstat jen 10 ze 70 energetických společností. O víkendu bylo oznámeno, že Bulb Energy, jeden z 10 největších poskytovatelů, hledá další financování. Poskytovatel ztrátových služeb najal investiční banku, aby prozkoumala všechny možnosti. Historicky vysoké ceny plynu v současné době zatěžují ekonomiky v celé Evropě. Po dlouhé chladné zimě jsou zásobníky plynu poměrně prázdné. Rusko dodává méně plynu než v minulosti. Ceny navíc hýbe poptávka, která vyskočila po
zablokování v Ázii, tedy po lockdownu v Ázii. Podle průmyslových informací připravuje zvýšení cen plynu v Německu také řada poskytovatelů. Velká Británie však byla zasažena obzvláště velice tvrdě a nás to ještě čeká. U soukromého vytápění je plyn v zemi normou. Plynové elektrárny také hrají důležitou roli při výrobě energie, zejména potom proto, že v posledních měsících neobvykle málo foukalo a obnovitelné zdroje energie proto hrály jen malou roli. Takže tolik asi Green Deal v praxi. Vážný požár minulý týden navíc zasáhl podmořský kabel do Francie. Velká Británie mohla v případě potřeby získat další elektřinu přes tuto vyrovnávací linku. Od uzavření místa u pobřeží Yorkshire před 4 lety byly navíc kapacity skladování plynu extrémně omezené. Podle průmyslového sdružení Gas Infrastructure Europe činí 8,8 terawatthodin. Německo, Francie a Itálie mohou každý skladovat více než 100 terawatthodin. Ve Velké Británii jsme velmi závislí na mezinárodní komoditě s velmi nestálými cenami, řekla Emma Pinchbeck, generální ředitelka Energy UK, asociace dodavatelů energií. Tato závislost jde daleko za hranice sousedních evropských zemí, a to jak z hlediska výroby tepla a energie, tak z hlediska jiného průmyslového využití. S nebývale vysokými cenami tedy dochází k nebývale významnému dopadu na trh. Na spotovém trhu byla krátkodobá cena plynu v pondělí v době oběda ve Velké Británii 187,46 eur za 1 MWh. Na německém trhu byla cena o 24% nižší a pohybovala se na úrovni 142,28 eura. Velké Británii hrozí takzvaná zima nevole, přičemž varuje Analytics Streeter. Přelom roku 1978 je považován za zimu nespokojenosti. To, když po tvrdých opatřeních hospodářské politiky v celé zemi vypukly stávky. V té době přestal pracovat, jak se říká, i hrobník. Streeter poukázal na to, že vysoké ceny energií budou mít mnoho efektů. Stále jsou spojeny se značnými problémy s dodávkami, které již několik týdnů zatěžují ekonomiku. V zemědělském průmyslu mimo jiné chybí řidiči nákladních vozidel a další pracovníci. Jedním z důsledků je nedostatek oxidu uhličitého. V důsledku vysokých cen energií zastavila americká společnost pro hnojiva CF Industries výrobu na poloostrově na dvou místech v Teesside a Cheshire. Oxid uhličitý je důležitým vedlejším produktem výroby hnojiv. CF Industries obvykle poskytuje 60% poptávky. Nyní plyn chybí například na jatkách, kde se používá jako anestetikum pro zvířata. U nápojů je také nedostatek oxidu uhličitého, no a zdravotní služba NHS se obává, že bude muset operace odložit, protože plyn se používá také v lékařství. Tento vývoj by vážně samozřejmě nadále ohrozil zásobování potravinami, přičemž varuje Richard Walker, generální ředitel potravinářského Iceland. Už to není o tom, jestli budou Vánoce úspěšné. Jde o to nechat kola v chodu a nechat rozsvícená světla, abychom vůbec stihli Vánoce. První otázkou pro spotřebitele je, co se stane, když jejich dodavatel energie skončí. Doposud byly převzaty tyto pohledávky jinými poskytovateli, kteří nabízejí stejné podmínky po dobu nejméně několika měsíců. To by ale mělo být taktéž obtížnější, pokud se situace nezlepší.
Zástupci průmyslu již během víkendu o krizových jednáních vyzvali k takzvané špatné bance jako záchranné společnosti. Ministr hospodářství Kvarteng také zvažuje nabídku finanční podpory dodavatelům energií, kteří přebírají zákazníky. Premiér Boris Johnson trhu důvěřuje. Cituji, moji prací je zajistit, aby bankroty dodavatelů energií způsobily spotřebitelům co nejméně problémů. Spotřebitelé jsou na prvním místě. To napsal v pondělí Boris Johnson na Twitter. No a premiér Boris Johnson je naopak přesvědčen, že trh problémy brzy vyřeší. Úzká místa pouze ukazují, že se ekonomika po koronakrizi opět všude zrychluje. Je to, jako by si na konci televizního programu všichni najednou zapnuli rychlovarnou konvici, tak toto Boris Johnson přirovnává. A samozřejmě, že ceny energií a ceny, řekněme, benzínu, plynu, nafty a podobně vyskočí v příštím roce, na prudce vyskočí, a to tedy dosti razantně. Tady v Německu už je to jasné, v České republice to nebude vůbec o nic lepší, o nic jiné. Je zajímavé, že političtí představitelé nyní před volbami v rámci svých předvolebních kampaní vůbec do tohoto tématu se nechtějí pouštět. Přitom toto téma by bylo a samozřejmě je pro spoustu voličů naprosto zásadní. My se tomuto tématu budeme věnovat v pátečním vysílání studia Berlín a povíme si o tom něco více. Tak, my máme tady další zprávu a ta se opět týká Německa, protože tady se opět v rámci té pandemie počítá se, jak se říká, špatnými čísly. Tudíž nové hlavní kritérium pro ta takzvaná koronavirová pravidla je opět založeno na nesprávných číslech. Počet pacientů v nemocnicích, tedy těch německých, se v poslední době stal nejdůležitějším ukazatelem politických rozhodnutí v koronavirové politice. Ale odpovědný institut Roberta Kocha společně s klinikami, řekněme, špatně komunikovali, a to pokud se jedná o takzvaná hlášení, no a s citelnými důsledky. Nový nejdůležitější ukazatel politických rozhodnutí v této koronavirové politice v Německu je založen na nesprávných datech. Podle rešerží deníku Welt am Sonntag řada nemocnic také řadí pacienty pro výpočet tzv. Hospitalizace, kterou institut Roberta Kocha RKI v podstatě nezamýšlel. Pacienti, kteří jsou totiž nakaženi virem COVID-19, ale nemuseli být hospitalizováni ale do nemocnic museli být hospitalizováni, pardon, kvůli úplně jiným nemocem. Ti by právě do těchto statistik vůbec neměli být přiřazováni, přesto do nich spadají. Aby kliniky zaznamenaly výskyt hospitalizace, musí hlásit pacienty s koronavirem zdravotnickým úřadům. A Robert Koch Institut z toho vypočítává potom hodnotu. Podle Robert Koch Institutu by měli být hlášeni pouze ti pacienti, kteří jsou přijati kvůli infekci COVID-19. Z dotazu 10 největších provozovatelů klinik a univerzitních nemocnic však vyplývá, že většina z nich to chápe úplně odlišně. Započítávají totiž také pacienty, u nichž bylo pouze rutinními testy zjištěno,
že jsou virem infikováni. Náhodná šetření zdravotních úřadů ukázala, že před hlášením na Robert Koch Institut se do značné míry neujistili, zda jsou pacienti skutečně znatelně nemocní ve spojitosti s koronavirem. Údaje o rozsahu výsledného zkreslení poskytují fakturační údaje od velké zdravotní pojišťovny Deutsche Rentenversicherung Knappschaft Bahnse. Podle jejich fakturačních údajů mělo 20% pacientů, kteří byli v roce 2021 na klinikách s prokázanou infekcí COVID, pouze jeden sekundární nález bez symptomů. Takže opět se nám tady líhne další skandál spojený se špatně uváděnými údaji. Tak a nyní, vážení posluchači, trošičku řekněme pro někoho možná úsměvnější zprávu, protože představte si, že polskému prezidentovi se podařilo urazit německou kancléřku Angelu Merklovou. Polský prezident Andrzej Duda nemá na německou kancléřku v rámci jejich návštěv čas. To ale podle médií není prý příliš věrohodné. Německý deník Welt přinesl, a nyní prosím vás v uvozovkách, příběh o urážce na konci 16 let ve funkci Angely Merklové. Pro kancléřku Angelu Merklovou to nebyla zrovna nejpřátelštější rozlučková návštěva. Když Angela Merklová v sobotu ráno přistála ve Varšavě, její plán už byl přepracován. O něco později přijala od premiéra Matuše Morawieckého v parku Latienky kytici květin. No a prezident Andrzej Duda, první muž státu z hlediska protokolu, však Němku, jak doslova uvádí Die Welt, nepřijal, přestože kancléřství již dříve schůzku mezi Merklovou a Dudou oznámilo. V předchozích dnech polská média informovala, že není zdaleka jisté, že Duda kancléřku přijme. Téhož dne se měl prezident zúčastnit vzpomínkové akce v jeho polských Katovicích. Takže zatímco kancléřku na rozlučkové cestě přijal americký prezident Joe Biden nebo ukrajinská hlava státu Vladimír Zelensky, člen Evropské unie jí odmítl udělit rovnocennou poctu. Tak toto píše Welt. Skutečnost, že polský prezident nemohl dokončit dvě schůzky, je podle deníku Die Welt sotva věrohodná, informoval o tom polský deník Gazeta Wyborcza s odvoláním na diplomatické kruhy. Může to být cílený zpátečnický trend z Polska. Ostatně spolková vláda měla v červnu letošního roku pozvat premiéra Morawieckého do Berlína na vládní konzultace. Skutečnost, že to neudělala ve Varšavě, ale nedopadla dobře. Respektive se ve Varšavě setkala s dosti velkou nevolí. Z německého pohledu je Dudovo odmítnutí Merklové urážkou a důkazem obtížného vztahu. Vztah Berlína není s žádnou partnerskou zemí v současné době stejně chladný jako s Polskem. Konfliktů mezi Německem a Polskem je spousta. Je pravda, že Polsko se vypracovalo na jednoho z nejdůležitějších obchodních partnerů Německa. Země s objemem obchodu v poslední době 122,9 miliardy eur dokonce předstihla Itálii a nyní je na celosvětovém pátém místě, tedy co se týče Německa. Politicky si ale obě strany mají opravdu málo co říci.
Páteční dokončení německo-ruského, a nyní dobře poslouchejte, německo-ruského plynovodu Nord Stream 2 bylo ve Varšavě vzato na zřetel. Konstrukce trubek v průběhu let přispěla ke zhoršení německo-polského vztahu. Cross-party projekt ve Varšavě není vnímán pouze jako hrozba pro polskou energetickou bezpečnost, ale také pro celou Evropskou unii. Spolková vláda tyto obavy ignorovala. Němečtí diplomaté naopak vnímají rostoucí protiněmeckou náladu v Polsku jako zvláštní. Státní televize někdy používá drastická slova k vykreslení Německa jako nepřítele. Ne vždy tomu ale tak bylo. V roce 2005, na začátku kancléřství Merklové, byla euforie z nové Evropy stále velká. Polsko vstoupilo do Evropské unie o rok dříve. Od roku 2007 vládla liberálně konzervativní občanská platforma PO pozdějšího předsedy Rady Evropské unie Donalda Tuska, a to 8 let. Spolková vláda s ním viděla více společného. No, bodeť by ne. V roce 2015 pak zvítězila strana PiS, vedená také odmítnutím německé uprchlické politiky. Byl to začátek probíhajícího německo-polského odcizení. Tak, vážení a milí posluchači, nyní relativně dlouhá zpráva, a ta se týká Billa Gatese, protože jsem se objevily v německých médiích zajímavé články, takže jsem některé z nich vzal a myslím, že tyto články jsou relativně kvalitně napsané, aby si každý měl možnost udělat obrázek o tom, co vlastně Bill Gates provádí a co provádí i jeho nadace Melindy a Billa Gatesových. Bill Gates totiž to plánuje v Indii gigantické továrny na mRNA vakcíny. V rozhovoru pro Times of India zakladatel Microsoftu Bill Gates uvedl, že koronavirová krize bude i v roce 2022 stále problémem. Chce však být lépe vybaven pro další pandemii. Proto se v rozvojových zemích plánují továrny na mRNA vakcíny. V dubnu letošního roku zakladatel společnosti Microsoft a filantrop Bill Gates oznámil, že podle jeho názoru bude svět do konce roku 2022 opět zcela normální. Nyní se ale zdá, že multimiliardář reviduje svoji prognózu. V rozhovoru pro Times of India řekl, že to může být obtížné. Důvodem je varianta Delta, která se poprvé objevila v Indii. Jeden byl překvapen, jak nakažlivá je a kolik případů korony má podle Gatese na svědomí. Gates je zpětně ale rád, že nadace Bill and Melinda Gates Foundation, kterou založil, financovala na jaře 2020 částkou 300 milionů eur Serum Institute of India, největšího světového výrobce vakcín. Ústav dokázal vyrobit rekordní počet vakcín, přesto je Delta nejhorší variantou. Po roce 2022 proto stále budou případy korony a tohoto cíle pravděpodobně nebude dosaženo. V rozhovoru Gates také uvedl, že COVID-19 urychlil mnoho inovací. Cituji, nyní, když svět poznal svou zranitelnost vůči pandemii, bude probíhat spousta výzkumu a inovací k získání nových nástrojů. Podle Gatese to znamená, že diagnostiku lze rozšířit rychleji.
Může se také toho udělat mnoho lepšího v terapeutikách. Budoucím cílem je tak vysoká kapacita příslušných průmyslových odvětví, že je možné do 200 dnů dodat vakcínu do celého světa. Jako příklad skutečnosti, že člověk má takové struktury, uvádí právě, můžeme to nazvat platformu mRNA, která se v BioNTech používá k práci na vakcíně proti HIV. Vyvíjejí zde také vakcínu proti malárii. Taková spolupráce také umožňuje vyrábět levné chřipkové vakcíny a drasticky snížit celosvětový rozsah chřipky. V ideálním případě lze některé z těchto respiračních virů dokonce podle Gatese vymítit, protože jsou zátěží pro zdravotní systémy i v běžných letech. Multimiliardář Gates také věří, že některé z těchto virů mutují do nových variant. Ty by pak mohly vyvolat další pandemii. Doufá proto, že všechny země rozšíří svůj výzkum v této oblasti. Již nyní spolupracujeme s USA, Velkou Británií a Evropskou unií, aby tyto země zvýšily rozpočet na výzkum v této oblasti. Gates také řekl, že zpětně bylo možné mnoho věcí v koronavirové krizi udělat jinak. To se týká mezinárodní iniciativy COVAX, dodávání rozvojovým zemím vakcíny proti COVID-19. Dodávky očkovacích látek byly v mnoha ohledech problémem. Technologie mRNA je navíc složitá, takže mimo bohaté země na ně často nebyla kapacita. A také tam byla technologie do značné míry nová, tedy i v tom rozvinutém světě. Indie má dlouhou historii vývoje vakcín, kterou lze vysledovat až do 20. let 20. století, jak mimo jiné píše Prabir Purkaista na webu Counterpunch. Podle zprávy Global World Market, Market Report 2020 Světové zdravotnické organizace WHO jsou indické společnosti z hlediska množství největšími světovými výrobci očkovacích látek. Ale měřeno z hlediska zisku z výroby vakcín globální podíl takzvaných Big Pharma, to jest nadnárodních korporací, je samozřejmě mnohem větší než v Indii. Purkayastha kritizoval Gatese patentově chráněnými vakcínami za monopolní ceny za model, který přivádí chudší země do záhuby. Až po silné veřejné kritice v zahraničí šéf Gatesovy nadace Mark Sutzman oficiálně podpořil dočasné upuštění od duševního vlastnictví vakcíny. Podle Purkayasty byl tento postoj ochrany duševního vlastnictví, cituji, infuzí debaty o AIDS, v níž západní vlády a Big Pharma tvrdili, že vývoj generických léků proti AIDS povede k výrobě nekvalitních léků a ke krádeži západního duševního vlastnictví. Zatímco v letech 97 až 2007 v Africe zemřelo na AIDS více než 10 milionů lidí, počet obětí v bohatých průmyslových zemí výrazně klesl, což je také přičítáno ochraně duševního vlastnictví. A Gates, který vybudoval své jmění na duševním vlastnictví společnosti Microsoft, je předním zastáncem ochrany duševního vlastnictví ve světě, což je názor, který sdílí několik pozorovatelů, no a také prostřednictvím role nadace jako sponzora WHO. Se svým nově objeveným svatým grálem jako velký filantrop vede útok společností Big Pharma na oslabení patentů na globální scéně. Konec citátu. Podle zastánců prominutí patentu na vakcíny COVID-19 Gates zesiluje problematické lobování farmaceutických společností. Americký miliardář, jeden z nejbohatších lidí na světě a největší soukromý vlastník, a nyní pozor,
zemědělské půdy v USA. Také hrál v posledních měsících nepříliš důvěryhodnou roli při velkých protestech indických farmářů. Zemědělci údajně během protestů spálili podobiznu Billa Gatese za propagaci kontroverzních zákonů podporujících privatizaci zemědělství na úkor místních drobných zemědělců, píše Akshay Tarfe z Oxfam India. Na rozdíl od toho, co je uvedeno na webových stránkách Bill a Melinda Gates Foundation, její angažovanost v oblasti rozvoje zemědělství neprospívá primárně indickému obyvatelstvu a takzvaným ohroženým nebo zranitelným skupinám. Výzkum indických organizací občanské společnosti ukázal, že Microsoft India by měla z nové legislativy prospěch, protože by potenciálně umožnila společnosti přístup k databázi 50 milionů indických farmářů a jejich vládou vedených záznamů. Ty byly dříve shromážděny jako součást digitalizace zemědělství a národní strategie pro umělou inteligenci. A pozor, aniž by o tom byli příslušní zemědělci vůbec předem informováni. Světoznámý indický fyzik dr. Vandana Shiva kritizuje Gatesův přístup. Jak vysvětlil vědec, který dlouhodobě vede kampaň za biologickou rozmanitost a proti patentům na životně důležité zdroje, v rozhovoru pro RT Deutsch existuje takzvaná velká mafie, která ohrožuje ekonomiku technokratickými řešeními. Stejně jako kolonialisté, i tito miliardáři vytvářejí svá vlastní pravidla a zákony, které vnucují každému, místo aby dotyční lidé hledali řešení sami. Konec citátu. Zpráva Gates to a Global Empire ukazuje, jak Gates, který měl proto pověst nemilosrdného technologického obra před svou rozsáhlou PR a po několika protimonopolních řízeních, jeho strategie dláždit cestu monopolu za téměř jakoukoliv cenu. Impérium Microsoftu, nyní tedy exportované, aby ovlivňovalo globální rozvojovou agendu v souladu s jejími velmi specifickými zájmy. V koronavirové krizi se řada globálních problémů, jako je ekologická krize a nerovnosti, ještě více vyjasnila a proto bylo lákavé předkládat takzvané křečovitě a slepě jednoduchá, technologicky založená řešení složitých problémů. To by zapomnělo na příčiny aktuálních problémů a zároveň vysvětlilo jejich řešení. Rétorika trvalého pokroku a inovace je založena na válečné mentalitě individuálních cílů a povrchních reakčních odpovědí, které činí minulé chyby neviditelnými a minulé neúspěchy nepodstatnými. Naléhání na technokratická řešení poháněné bezbožnou nebo slepou aliancí mezi vědeckými a technologickými institucemi, státy a velkými podniky není nikde evidentnější než v iniciativách v oblasti zemědělství a úpravy genů, které prosazuje Gates a jeho nadace. V dlouhodobém horizontu jde o kontrolu osiva, včetně vlivu Billa Melindy a Billa Gatesových nadace na příslušné výzkumné instituce a potažmo na politiku, jak dr. Shiva v publikaci podrobně vysvětluje. Svadeshi Jagaran Manch, organizace hinduistického nacionalisty Rashtriya Svayam Sevaka Sangha, která není v opozici vůči premiérovi Narendrovi Modimu, tvrdila, že Gatesova nadace prosazuje zejména zájmy zahraničních nadnárodních společností. No a již v roce 2013 za předchozí vlády v Indii stálý výbor indického parlamentu pro zdraví a péči o rodinu,
který byl složen ze členů ze všech politických směrů, dospěl k závěru, že program PAT, financovaný Gatesovou nadací, porušil řadu regulačních a etických norem pro klinická hodnocení. Šlo o testování vakcín proti lidskému papilomaviru HPV, které provedla americká nezisková organizace Program pro vhodnou technologii ve zdraví právě s tou zkratkou PAT. Studie, která byla financována Gatesovou nadací, byla zrušena v roce 2010 poté, co místní média informovala o úmrtí 7 zúčastněných dívek. Přestože vláda nenašla žádnou přímou souvislost mezi všemi úmrtími a očkováním, následné vyšetřování odhalilo etické nedostatky. Příčiny smrti 2 dívek účastnících se studie také zůstaly nejasné a byly pravděpodobně způsobeny pyrexí, to jest vysokou horečkou, no a druhé podezření na mozkové krvácení. Jedním z problémů kritizovaných stálým výborem pro zdraví a rodinu v indickém parlamentu bylo hrubé porušení souhlasu a zákonné povinnosti souhlasu. Indická vláda reagovala vyloučením Gatesovo nadace z očkovacího programu země. No ale o tyto roky později pokračoval ve spolupráci s indickým ministerstvem zdravotnictví prostřednictvím jeho jednotky technické podpory imunizace se zkrátkou ITSU. Zdá se, že touha mnoha Indů po sebeurčení je méně dobrá než jiné cíle nadace. Takže to bylo jenom takové shrnutí, připomenutí a aktuální situace týkající se Billa Gatese a jeho nadace a my se nyní přesuneme do Itálie, protože zde už je zaveden povinný takzvaný zelený pas. Italská vláda od 16. září zavedla Green Pass pro všechny kategorie povolání. Stala se první zemí v Evropě, která povinný COVID pas zavedla. Předseda vlády Mario Draghi je předsedou vlády přesně 7 měsíců. Během této doby bývalý šéf centrální banky a Evropské centrální banky ukázal, jak odhodlaný je navzdory koronavirové krizi. Pokud jde o povinné očkování zdravotnických pracovníků, Itálie byla první zemí v Evropě, později Francie následovala příklad Itálie, no a nyní římská vláda pravděpodobně bude opět hrát průkopnickou roli, částečně díky Draghimu. Mimochodem, americké noviny Times uvádějí Maria Draghiho jako jediného Itala mezi 100 nejvlivnějších lidí na světě. Itálie chce být první evropskou zemí, která takzvaný Green Pass, tedy ten COVID Pass, povinně zavede pro všechny zaměstnance ve veřejném i soukromém sektoru. Podle pravidla 3G by zaměstnanci měli mít dovoleno přijít na své pracoviště pouze očkovaní, uzdravení nebo otestovaní. Rozhodnutí má být přijato na zasedání Rady ministrů plánovaném na čtvrtek, jak předem oznámila italská regionální ministryně Maria Stella Gelmini. Směřujeme k požadavku zelené certifikace, a to nejen pro státní zaměstnance, ale i pro pracovníky soukromého sektoru, řekla Gelmini. Vakcína je jedinou zbraní, kterou proti koronaviru máme, a infekci můžeme zadržet, pouze pokud očkujeme velkou většinu populace, řekla ministryně. Pas, digitální nebo papírový certifikát, který dokazuje, že osoba obdržela alespoň jednu dávku vakcíny, byl testován negativně nebo se nedávno uzdravil, byl původně vyvinut s cílem usnadnit cestování mezi zeměmi EU.
Itálie také využívá Green Pass interně jako předpoklad pro přístup k zařízením, jako jsou muzea, tělocvičny, restaurace, tedy vnitřní prostory, nebo v poslední době pro použití dálkových vlaků. To je to, o čem jsem mluvil minulý týden ve zprávách, to právě i ty vlaky chce zavést v Německu Angela Merklová. No a jak se k povinnosti staví Lega Salviniho? Přestože otázka vstupních bariér způsobila napětí v koalici premiéra Mária Draghiho, Itálie také postupně rozšířila používání zeleného pasu na pracovišti. Přibližně 73% ze 60 milionů Italů podstoupilo alespoň jedno očkování a 65% je očkováno zcela. Od 20. září začala Itálie dávat třetí dávku vakcíny osobám ze rizikových skupin. Otázka by také měla vést k obnovenému napětí na čtvrtečním zasedání vlády. Předseda vládnoucí pravicové strany Lega Matteo Salvini opakovaně vystupoval proti rozšíření nebo rozšiřování tohoto Green Passu, zeleného pasu, COVID pasu. Jeho strana je však v této otázce vnitřně rozdělena. A já k tomu jenom poznámku, ona to není jenom Salviniho Lega, která je vnitřně rozdělena v této otázce, ona je to v Německu i například bohužel politická strana AFD. Itálie již v květnu zavedla povinné očkování zdravotnických pracovníků, které bylo minulý týden rozšířeno na zaměstnance domovů důchodců. Zaměstnanci škol, univerzitní profesoři a studenti musí předložit zelený pas. Opatření je samozřejmě kontroverzní. V poslední době došlo v Itálii k násilným protestům proti koronavirové politice po celé zemi. Demonstrace proti zelenému pasu probíhají ve velkých městech každou sobotu už 2 měsíce. Sdružení zaměstnavatelů i odborové svazy se ale pro rozšíření požadavků na tyto covidové pasy vyslovili pozitivně, no, aby se také předešlo obnovení lockdownu, protože oni samozřejmě vědí, že každý lockdown přináší obrovské ztráty zaměstnavatelům a samozřejmě je to velice riziková záležitost. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost. Omlouvám se za ten krátký rámus, který jste před chvilkou slyšeli. To mi tady jedno zařízení se vypínalo a udělalo takovej kravál, takže za to se omlouvám. No a v pátek se s vámi budu těšit naslyšenou. Kdy si budeme povídat na velice závažné téma, jak jsem říkal již na začátku tohoto vysílání, které bohužel politicky není zrovna momentálně komfortní, a to je téma právě z radikálního a rapidního zvýšení cen pohonných hmot, plynu a s tím samozřejmě souvis energií a s tím souvisejících dalších záležitostí. Takže budu se těšit v pátek naslyšenou. Já vám pustím na 10 minut nějakou příjemnou muziku. Přeju vám příjemný a pěkný poslech u dalších pořadů, dalších studií Svobodného rádia.